15letého atleta, skvělá vizitka. Tohle jsou jeho soupeři v běhu číslo 4. Španěl Mohamed Attaoui. Už jsem tady hovořil o tom loňském evropském šampionátu do 23 let, tak musím připomenout, že Attaoui získal stříbro, ovšem na 15 stovce. Je to právě závodník, který je tak na pomezí 800-1500 metrů. To si spíš vybral tu kratší trať, víc startu má na 8 stovce. Ostatně i v Glasgow na téhle trati bojoval na halovém mistrovství světa a dostal se do semifinále. Thomas Randolph, další z těch medailistů z evropských šampionátů do 23 let. Ono je to důležitý šampionát, právě to přechodové období mezi juniorským a seniorským věkem. Randolph získal bronz v roce 2021. Peter Sisk z Belgie, ten se zatím k žádné medaili nepropracoval, ale letos v Bruselu běžel skvělý čas. 1.44.46. Stejně tak si letos vylepšil osobák i Ryan Clark z Nizozemska. Tohle je ovšem Katalin Tekučeanu a sami vidíte barvu jeho čísla, která znamená, že je evropským tabulkovým lídrem, je nejrychlejším Evropanem téhle sezony, 9. nejrychlejší na světě na 800 metrů. Ten jeho čas Asti 1.44.01 byl opravdu skvělý a už vlastně jenom vlásek ho dělí od toho, aby běžel za 1.43 něco. Paul Anselmini z Francie, no a tady už je 18letý Jakub Dudycha. Pokud zopakuje svůj čas z Chořova 1.45.85 nebo dokonce osobák z loňského roku ze Záhřebu, který je ještě o setinu lepší, pak postoupí. Tak budeme držet pěstí. No ještě Marino Bloudek, letos jsme Chorvata viděli třeba na Kladně, tam doběhl druhý v čase 1.47.07. Jakub Dudycha, také on sbíral zkušenosti už v Glasgow, tam se na 8 stovce neprodral z rozběhu. Teď ho čeká těžký boj. A znovu opakuji, 3 postoupí přímo. Zatím ten postupový čas pro 4 závodníky je 1.46.39. Na tomhle čase jsou hned 3 běžci. Ještě je tam Mateusz Borkovský 1.46.12 a pak 3 na čase 1.46.39. Dudycha zatím uzavírá celé to startovní pole. Teď je důležité nenechat si před sebou moc potrhat tu skupinu. Nezůstat tam někde odpáraný, protože to už by se v závěru těžko dotahovalo. Momentálně vede Belgičan Sisk a Dudycha už jde dopředu, už se vrací k vedoucí skupině v polovině závodu, zatím tedy Sisk před Attaouim a Tekučeanem. Běží o 3 vteřiny rychleji na první čtvrtku než běh číslo 2, takže si myslím, že tohle to bude výborný na postup časem. Je vidět, že Sisk dostal od trenéra jasný pokyn. Oni prostě musí. Sisk není typ, který by byl nějaký skvělý do závěru a on dostal od trenéra jasný pokyn, napal to, pak vás postoupí na čas hodně, což by mohl využít i Jakub Dudycha, který je tam teď ale stále až na 7. místě, teď už jde Tekučeanu na první místo před Siska. Tekučeanu a najednou se začalo lehonce brzdit. Tekučeanu nemá důvod někam natahovat krok, protože on si věří na závěr. Jakub Dudycha jde dopředu. Jakub Dudycha jde dopředu. Jde tam zvnějšku třetí drahou a Jakub Dudycha bojuje dokonce o přímý postup. Jakub Dudycha je teď na druhém místě a jde do semifinále. A ten čas, myslím si, že bude hodně spokojený a že to bude hodně velký osoba. Měl by to být juniorský český rekord. Jakub Dudycha, Anselmini 1.44.73 a osobák pro Francouze. Musíme říct, že Kuba je vlastně nejmladší účastník rozběhu na 800 metrů. A teď čekáme na čas druhého v cíli, ale tam to bude o setinkách. 1.44.89. Jakub Dudycha, fantastický výkon. 1.44.89. Čas Lukáše Vydry z roku 98 se otřásal a Jakub Dudycha za ním zaostal o pouhých 500 sekundy. Tak věříme, že to potom překoná ještě finál, ale na rozběh úžasný. Takže druhý nejlepší čas v české historii a Jakub Dudycha. Je to vlastně světový lídr do 20 let. Juniorský čas roku 1.44.89. Samozřejmě posun českého juniorského rekordu. Jeho držitelem byl sám Jakub Dudycha, no a myslím si, že teď svěřenec Lukáše Dejdara
z atletického klubu ve Vysokém Mýtě, tenhle závodník z Ústí nad Orlicí, který vzhledem k centimetrům není divu, že jeho dalším oblíbeným sportem je i volejbal. Tohle... On ani není postavený takový ten typický osmistovka, když to porovnáme tady s ostatními, třeba s tím Francouzem. Takhle, ideální půlkař do haly. Tam si umí zjednat respekt. Ale tohle byla parádní práce od Jakuba Dudychy. Tady krásně šel, vlastně neobíhal, viděl prostor vnitřní drahou a využil ho. Na 18 let i velmi taktický výkon, protože na začátku se nikam nehnal, nešel do nějakých soubojů na lokty, běžel si svoje tempo, Bloutka tam pak krásně podběhl, aby nestratil kontakt. No a teď v cílové rovince tam už může klidně do trojky, do čtyřky, to už je jedno. Tady už metry navíc nenabíhá. Tohle bylo třeba o 1,5 m, protože to bylo v samotném závěru zatáčky. A rychlost měl, sílu měl, krása. Tak první česká radost dneska. A vlastně, když to srovnáme 100 metrů před cílem a cíl, tak Jakub Dudycha poskočil o 4 místa nahoru. No. Myslím si, že mu i hodně fakt pomohlo, že šel v tom posledním běhu a že ti kluci to rozběhli rychle, protože věděli, že na ten čas může postoupit. Vlastně všichni, 7 běžců z tohohle běhu postoupilo do semifinále. Je to tak, jak říkáš, všechny ty dělené časy jsou vlastně v tuhle chvíli jenom statistickou hříčkou.